Na pokutu to je zákaz. Prosím, to znamená, že to je normálně na zadržení. Prosím. Otočte se tvar k vozidlu. Vám normálně jebe, ty kokot. Jo, tak to se mi erpit úplně nechce, no. To se mi erpit úplně nechce, tohleto. Au! Jsi v pohodě? Jo, a ty. Dokuješ, bombí. Čety. Amigos, amigos, to máte za tu vaši posilovnu, jak jste tam na nás naběhli. Tuj! Patláne hovna černé. Dobře. Dokud nás to nepřestane bavit. Autíčko, tady bejt nemůžeš. Hlavně pozor! To kde je? No, panenky! Panenky, kde jste? Dál jeďte, jo? Vpravo, vpravo mi zastavte, až za tím mostem. Tak nestavte, v pohodička. Jasně. Co to je? Kam to neudělal. Pekně. Jo, mi pěkně, pěkně. Co dáme? Oh shit. Will you slower than the weekend traffic on the WH? Co robíš? What a joke. Are you serious? Čo je? Už si kludnější? A domov teraz, kokoti. Čo je? Do piči, skončila smena. Vidíš mi na zem. What's up? I'll teach you some respect. Kokot. Jebe. Au. Kokot, proč se blátíš? Co to kurva bylo, kámo? On mě prostě chtěl zmrskat. Chápeš? Zarec. Kokot, nějaký čurák, když mě fotil, jak mě chtěl zmrskat, vole. Díky za oběd, zarec. Thank you.